udělat? Oh, to je jen kapitán Červená, co řídí dopravu. Tady mají superhrdinu na všechno, víš? Tak co? Co se stalo v letadle s tvým kámošem Adrianem? Nic! Jen jsme pozorovali mraky a západ slunce jako kamarádi. Kamarádi spoluběžně sledují západ slunce. Paříž je v bezpečí před superpadouky. Ukončili Beruška a Černý kocour Lišajovo řádění. Tady Klara Kontardová. Zapomeň na Paříž, kámo. Teď jsi v New Yorku. Tvůj táta tady není. A když kocour není doma, myši mají pre. Otevři oči, chápeš? Jen se koukni. To je nádhera. Ale krosány jsou na cestě. Rozumíme, sejdeme se v lobby. Dva z nich tu chybí. Tady jsou. Čau, vy jste ti Francouzi, co udělali ten maňáskový film. My jsme z Armstrongovy střední v Queens.